sobotu 6. října pořádal Bike Triathlon Morkovice již 10. ročník závodu horských kol Morkovské bike. Dopoledne bylo vyhrazeno pro dětské závody. Na trať závodu postupně vyrazili děti v 5 kategoriích. Od nejmenších do 4 let věku až po kategorii 10 až 12 letých. 13 a 14-letí žáci startovali už spolu s dospělými na trase dlouhé 27 kilometrů. Hlavní závod startoval v 1 hodinu. Ze startovní dráhy vyrazilo 101 bikerů, což je z důvodu covidu výrazně méně než v posledních ročnících. Čekali na ně trasy 2 délek. 27 kilometrů, to je jeden zaváděcí a jeden regulérní okruh, a trasa 46 kilometrů, která se skládá ze zaváděcího okruhu a 2 regulérních okruhů s celkovým převýšením 1150 metrů. Pořadatelé připravili několik nových a velmi zajímavých technických úseků, které důkladně prověřili jezdecké schopnosti závodníků. Také trati zvítězila Terezie Kužilková před Veronikou Frelichovou a Ivanou Mužíkovou. Mezi muži zvítězil na krátké trati Tomáš Chovanec před Alešem Dohnalem a Martinem Kaštánkem. V hlavním závodě zvítězila Kateřina Zemánková z Banana Riders v čase 2 hodiny 17 minut 41 sekund. Mezi muži byl první Vojtěch Neradil z týmu PSG
Cyklosport Chropině, který trať zvládl za 1 hodinu 35 minut a 37 sekund. Druhý se ztrátou 1,5 minuty byl domácí jezdec Pavel Žák a třetí byl opět domácí, a to Vít Balcárek.